naše dítě! Dítě? My máme dítě? No jistě, malý cvalík! Jo, cvalík, na toho jsem úplně zapomněl. Co to tady má vepředu za věc? No počkej, daj se postav a já se podívám, jak chodíš. Tady se postav a já se... Jasně, postavě, dítě. No dítě, no, to vypadá docela dobře. Ne. Haló, teď mě to začalo zrovna bavit. Tak mydlíme se, ura! To je den, to je den! Tady taky není za mnou. Jak pozor, na co si mám dát pozor?